Di rifiutare. Je to tvoje plývá, jo? Vole, podívej se! No my jsme na tom taky, ty vole! No já jsem na tom podobně. Parána, na zádu. To mě padlo na hranu, jo? No, pokládali ty vole, jak potrhli, tak... Miminko, ty vole, vaničky. To jsi se bránil, vole. Tak.